Takže dneska si dáme to zkoušení. Jelikož je 27. což je krát 10, minus 5 krát 12 je 5, ale moje oblíbená barva je fialová. Takže svobodová k tabuli. Tak, doufám, že čím mluvíme, jsme se minulou hodinu učili, tak mi řekni vzoreček pro Pythagorovu větu. Krát 3 se rovná... Ty nevíš? B plus A krát 4. No tak se posaď za 5. Tak. Koho dál? Tak Havličková k tabuli. No, nemáme na to celý den. Tak mi řekni to stejné. Vzorec pro Pythagorovu větu. C krát 5 na druhou rovná se 4 krát B na třetí. Sednout za 5. Vy jste tak nemožní. Nic neumíte. Všechno, co vám říkám, vám je úplně jedno. Ale jak chcete, Drahouškové? Já to s vámi myslela dobře. Češtinu, matiku, fyziku. To je taková kráva, dala mi 5 za blbou Pythagorovu větu. Nejradši bych ji udala. A víš, že to není špatný nápad? Policie České republiky, co potřebujete? Dobrý den, chtěla bych nahlásit... Paní Sikorová? Ano. Policie České republiky, máte právo mě povídat. Všechno, co povědě, mohli si co? Zavřít proti vám. Proč? Ne, nechte mě být! Proč? Nechte mě být! A shledanou. Můžete mi vysvětlit, o co se tady... Stejně to divný. Hele, já už toho mám dost. Policajti říkají, že ji hledají, ale přitom ji vůbec nehledají. Budeme jí muset najít my tři. Blbneš? A co my tři jako zmůžeme? No, a co kdybychom zůstali tady ve škole? Nějakou dobu po vyučování. A když už bude večer, tak se můžeme porozhlídnout, jestli tady náhodou nebudou nějaké věci, které nám pomůžou ji najít. Přece jenom byla naposledy spatřena tady, ne? Už je čas.
Ty holky, já fakt nevím, mě se tam moc nechce. Copak, bojíš se? Ale nechci. Tak když nechceš jít s náma, můžeš tady zůstat a třeba hlídat? Tak já budu hlídat východ. Dobře, setkáme se přesně tady za cca a jak dlouho nám to bude trvat? Tak hoďku. Fajn, 7? Jo, tak pojď. Hey!